Při amnestiích po pádu komunismu bylo propuštěno více než 23 000 vězňů. Policie, budete se mnou. Já fakt nemám. Demokracii a podnikání si každý vykládal po svém. Objevilo se nové svědectví k vašemu případu. Dnes jsou stanovena pravidla. Tady dostal poslední ráno. Já nejsem posedlá Kajínkem, já jsem posedlá tímhle debilním systémem. Má systém chyby? Nejspíš žádný, že byste byla úspěšnější než on. Nejspíš. Pravda a láska vítězí. Nebo ne? Musím se odsaď dostat. Musíme něco udělat. Je to moc nebezpečný. Nejenom on, ale i všechny ty věci kolem něho. Kdo stojí v pozadí? Já se mám jako bát. Teď mluvím já. Co Kajínek především tají? Já se kvůli vám nenechám zavřít. Vy stejně celou dobu jenom lžete. Víte? Všichni! Dozvíte se v kinech od 5. srpna.